Tak my jsme dneska přijeli ke koníčkům pozdě. A protože jsme tady včera nebyli, tak jsme si říkali, že vezmeme ještě na procházku trochu na pást. Tak uděláme jenom takový malý okruh. Tak jsem říkala, že vám to natočím. Teď jsem tady laborovala, že jsem nemohla najít světlo. Tamhle vpředu jde Peťa, který má na sobě čelovku a korvínka. A jdeme na noční akci. Vidíte? Nevidíte nic. Nahoře je měsíc. Tam je Peťa. Tam je Peťa a korvínek. No, tohle je příprava na zimní čas, který za chvilku přijde. Vlastně je teďka neděli, že? My jsme dneska byli na Vysočině a dálnice prostě byla náročná, takže jsme říkali, že za koníčkama musíme. A když je teďka asi 7:30, tak prostě příští týden tohleto úplně stejný bude už ve 4 nebo v 5, nebo já nevím. Takže stejně budeme chodit na procházky. Já říkám Peťovi, jestli by nás takhle vytáhlo jít na procházku o 7:30, kdyby jsme neměli koně. Ještě pejskaři tak chodí, ale asi koňáci úplně ne, nevím. Možná ti vy, co máte koně doma 24/7 a jdete večer krmit po práci, tak vy to znáte. Krásně svítí měsíc. Ahoj Peťo, už vidím tvoje reflexní pruhy. Ahoj. Jak se cítíš na večerní procházce? Je mě zima. Je zima. Korvínek není vidět, jak je hnědej. Tady mu posvítíme na prdel. A necháme je po bás pěkně. Tak jenom takový krátký večerní videjko jsem vám chtěla natočit vtipný. Ať se připravíme na zimní čas. Takže Petr Jaru, Mangouše Korvínek. Ahoj.